Český rozhlas Plzeň, náš host. S Veronikou Koenigovou teď budeme cestovat do Japonska. Vítám vás ve studiu, dobrý den. Dobrý den. Než se vydáme do země vycházejícího slunce, představte se trochu posluchačům, třeba vás někdo nezná. Tak já jsem studentka hotelové školy v Mariánských Lázních, studuji 4. ročník, takže mě čeká maturita, maturitní ples a potom snad zpátky Japonsko. Zpátky Japonsko, tak to už vyhlížíme do takové blízké budoucnosti, ale my se teď vydáme vlastně do minulosti, protože vy jste poslední čtvrtrok právě strávila v Japonsku. Řekněte mi, proč právě Japonsko a jak k tomu vlastně došlo? Tak naše škola má smlouvu s japonskou školou na výměnný pobyty, takže se na škole dala nabídka, že můžou jít 4 studenti, vybrali se 2 holky, 2 kluci a v červnu jsme odletěli. Tak takhle to zní velice jednoduše. Co jste si zbalila na takovou cestu do Japonska na čtvrtroku? Co na to říkala rodina? Tak rodina byla nadšená, já jsem moc nadšená nebyla napřed, protože to mělo být přes velký prázdniny. Já jsem se těšila na dovolený s rodinou a rodiče řekli jeď, jiná šance třeba nebude, takže jsem se zbalila kufr, měla jsem asi 25 kilo, trošičku jsem přesáhla, ale bylo to nejdůležitější, hlavně letní oblečení, protože v Japonsku je hodně horko, takže šatičky, žádný mikiny, bundy, nic. Jaký program tam pro vás byl připraven, co jste tam dělali celý ten čtvrtrok? Takže my jsme chodili každý den do školy. Do japonské hotelové školy, kde jsme se učili vařit a obsluhovat. Všechno v japonském stylu, takže bylo to dost zajímavý, japonský servis je hodně složitý. Hodně mističek a v kuchyni zase úplně jiný počet jiných surovin, takže jsme makali furt. Žádné volno nebylo, nějaké turistické zájezdy a tak dále, nic takového? No, občas jsme měli volno tak 1 den z týdnu a pak na konci v srpnu, protože v Japonsku je velký svátek, tak jsme měli celý týden volno. Jak se dá v Japonsku domluvit? No, my jsme mluvili anglicky, ale bylo to dost složitý, protože Japonci sice se učí od základní školy mluvit anglicky, ale bojí se, že budou dělat chyby, tak radši angličtinu nepoužívají. Takže s náma mluvilo tak 5 lidí anglicky, jakože ve škole pár učitelů a asi 2 studenti, co se nebáli. Ale zlepšovali se, takže snad budou pracovat na té angličtině dál. Vy jste si vedla na internetu, nebo máte uveden na internetu takový zápisníček, notýsek, říká se tomu blog, a tam jste psala takový deník toho svého 3měsíčního pobytu v Japonsku, tak jsem se tam taky přečetl, že si tam překládali tu vaši řeč pomocí nějakého písíčka, nějakého počítače. No, oni to mají strašně vyspělou techniku, takže měli slovníky, neměli to teda do češtiny, ale dali si doma se koupili český slovníky. Mají tam učebnice českého jazyka, takže se učili český fráze jako dobrý den a děkujeme, nashledanou a bavili se s náma česky, aspoň se teda snažili a odposlouchávali od nás naše slovíčka. Není těžké pro Japonce vyslovit jméno Veronika? Ne, říkali mi Veronika, říkali mi Veru, měli problém s Kateřinou, protože neumí taký slovíčka. Tak pochopitelně, Japonce učit v průběhu čtvrtoku je asi celkem těžké. Kde jste tam bydlela v Japonsku? Bydlela jsem přímo v Tokiu celý 3 měsíce, sice na kraji města, ale škola byla přímo v centru, takže každý den hodinu metrem jsme dojížděli. Nějaké odlišnosti v tom životě na ubytovně v Japonsku a v Čechách, když byste to mohla srovnat? No oproti našemu intru, ubytovna v Japonsku stojí asi 17 000 měsíčně, je v tom teda polopenze. Jsou tam společní sprchy pro celý barák, ne pro jedno patro. Na patře jsou společní záchody a společný umyvadla a pokojík je taková malá prostě komůrka, kde je jenom stůl, židle, postel, skříň. Takže jste tam trávila, jestli to dobře chápu, spíš minimum času. Minimum času. Sice na pokoji teda je internet, takže každý večer jsem na internetu psala všechno možný, komunikovala s rodinou, ale byla jsem tam prostě jenom večera přes noc. To je právě to, na co jsem se chtěl zeptat teď před písničkou, v jakém spojení jste byla vlastně s Českou republikou, s domovem, s rodinou, tak přes internet? Přes internet, přes Skype všechno funguje, takže každý den. Japonsko je vyspělá země v tomto ohledu. O Japonsku budeme mluvit i nadále, za chvilku v dopoledním koktejlu s Veronikou Koenigovou, naším hostem.